No, člověk si nachystá snídaní. Přiletí jeden Žako a ožírá mu posypku z koláče, že? Haló, pane, nejste drzí náhodou, co? No jo? Nejste náhodou drzej? No? No ano. Jo? Pako jedno. To je tak chut na koláček. Mňam, mňam, mňam. Dobrota. A nejenom posypku, celý koláč jest. Posypka je lepší, že? Tam je maslo v tom. Mňam, mňam. No jo. Podívej. Míšak bude chtít taky koláč? Míšak chce taky koláč? Co? Ano? Míšaček chce taky koláček? Taky vem. Taky vem. Prdělo, vem si. Dobrota. Nechceš?